cause you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, bass, bass. Cause you know I'm all about that bass, about that bass. Jsme nezastavitelný chorál. Jsme ulice zaplněné spartianstvím. Domácnosti ověnčené tituly, vitríny plné trofejí. Jsme modrá, žlutá, červená. Jsme rudý dres. Jsme vášeň, láska, věrnost. Jsme srdce našeho klubu. Jsme jeho duše, jeho tvář, jeho symbol. Jsme to, čím nás potřebuje mít. Jsme energie, jsme podpora. 90 minut, 24 hodin denně. Jsme na trávníku i v ochozech. Jsme desítky sezon fotbalu a odhodlání. Jsme rok 1893. Jsme minulost, která inspiruje. Jsme současnost, která burcuje. Jsme budoucnost, která zavazuje. Jsme jeden i tisíce. Jsme radost po gólu. Jsme legendární číslo na dresu. Jsme hrdost. Nikdy se neschováme, nikdy nepodlehneme. Jsme vidět, jsme slyšet. Jsme 12. hráčem. Jsme tu, když se daří a zůstáváme, když se chybuje. Jsme ti, kdo věří ve Spartu. My jsme Sparta.
Je to Lapata a trefuje přesně, Sparta vede 1-0. Konec to zkusil Lukáš Vácha a posouvá Spartu prvotřídně provedeným orientačním kopem do vedení. Jedná kombinace s Hušbauerem, dočkal, dává gol! Mě přihrál Matějovskému a ten zaškakuje neuvěřitelným kolovým centrem brankáře Valeše a cíleně, to bylo podle mě chtěné, dostává Spartu do vedení. Hrátka na Hušbauera. Zkusí to z dálky, je to tak a Michal Vácha, to dlouho neviděl, je to 3-1 pro Spartu. Josef Hušbauer se trefuje po druhé zápase. Lafata musel postupovat sám, protože to byl podaný a dává nádherný vyrovnávací gol. Hezky, Krejčí, našel Davida. Rovná se 4-1. Ještě předtím šel do Ruska, teď Hušbauer! Zklamání prožívá fotbalová Sparta, která Sparta v odvetě na hřišti švédského Häckenu prohrála po trefě Mustafy El-Kabira 0-1 a to znamená, že soutěž končí.
stav. Bohužel neumožňuje Tomášovi pokračovat v jeho kariéře. Come when you pull my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide.
ligu! Sparta! Kdo vyhraje ligu? Sparta! Kdo vyhraje pohár? Sparta! Kdo vyhraje pohár? Sparta! Kdo vyhraje super pohár? Sparta! Kdo je nejlepší na světě? Sparta! Kdo? Sparta! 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 Proto bratři všichni! Ať je Sparta! Ať je Sparta! Ať je Sparta! Ať je Sparta! Tak jsme zase jednou nejlepší, hej, jednou nejlepší, hej, jednou nejlepší, hej, tak jsme zase jednou nejlepší, hej, jednou nejlepší, hej, jednou nejlepší, tak jsme zase jednou nejlepší, hej, jednou nejlepší, hej, protože my jsme koně, rudý koně, koně železný, hej, my jsme koně, rudý koně, koně železný, hej. Koně, rudý koně, koně železný, hej! Kdo neskáče, není Sparta! Hop, hop, hop! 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 Novinka! Tu vás sranda odpovídá! Sparta! Boj!
My zachráníme příkrasek. Ne, ne. Zrovi se dáte sám. Nejde se, ne, to ne. Já vím, ale já to nevím, kdo se měl dopusit. Hele, a už to vypol. Jak to udělat? Kdo má ten druhý doutník? Pojď dělej, počkej, hej! Fotíme se, pojď. Švěky ho má. Švěky má pusy, ale doutníky. Nejlepší za mě historie. Dobrý. Sorry.
Lánci, 16.30 ve středu, přihlas. Musí totální ofenzíva. Ale důležitý je mi rychlost. My jsme dobře chápali. Na kopno, tam musíme všichni zvat to šest. Totální ofenzíva na gól. Má vnou, tak to ne. Sparta, let's go! Let's go, Sparta, let's go! Let's go, Sparta, let's go! Let's go! Yeah!
Bada bada.